Tak ta práce začíná vlastně už v letním období, kdy začíná výběr stromů pro Královéhradecká náměstí. My každoročně pořádáme vlastně takovou výzvu veřejnosti, aby se nám přihlásili ti, kdož mají případné kandidáty na tu výzdobu na zahradách. Ti lidé se nám zatím hlásí v dostatečném počtu, i když musím říct, že vhodných stromů není nikdy příliš mnoho. Strom musí být dostatečně velký, musí být dostatečně zdravý a samozřejmě to třetí kritérium je i to, aby vlastně ta technika těžká, kterou tady vidíte, tak aby se dostala k tomu stromu, aby se k tomu stromu dalo zajet. Pak vlastně je nutno získat povolení ke kácení, kde, když to je Hradci Králové, tak těm lidem pomáháme s tím povolením, když to je mimo obec, tak dá se říct s tou administrativou částečně taky. Tak, když už jsou stromy vybrané, tak vlastně nastává to období naplánovat přepravu, naplánovat to vytěžení s tím, že samozřejmě ta doprava je náročná, jedná se o nadměrný náklad a veškerá povolení vlastně přepravě nám vybavuje vybraný dopravce. Jsou to zkušení řidiči a zkušení řábníci, kteří mají vlastně s touto prací značnou zkušenost z minulých let. Jinak pro letošní rok jsme vybrali 3 smrky. Jsou to 2 smrky stepilé, to znamená ty tradiční naše původní se zeleným jehličím a 1 smrk pichlavý, lidově se mu říká stříbrný. Ten pochází ze stěžer od soukromého dárce a bude umístěn na náměstí 28. října. Strom, který je tady na Velkém náměstí, tak pochází od soukromých dárců ze Slezského předměstí z ulice Myslbekova a největší strom, který budeme instalovat na Masarykově náměstí, tak ten nám darovala obec Holohlavy a vlastně pro něj pojedeme právě teď s tím, že tam je nutná přeprava po silnici první třídy, takže ta přeprava se bude organizovat až v nočních hodinách a na Masarykovo náměstí se bude instalovat zítra hned po rozednění a posléze během dne pojedeme pro poslední strom do stěžer a ten budeme někdy v odpolední hodinách instalovat na náměstí 28. října. Současně s tím pak probíhá výzdoba, vlastně instalace světlotechniky. Vidíte, že už tady je nachystaná další vysokostřižná plošina, takže kolegové ze střediska veřejného osvětlení na něj nainstalují světla. To bude pokračovat vlastně i zítra pozítří a vánoční osvětlení bude spouštět v sobotu předvečer první adventní neděle současně s veřejným osvětlením.